Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Fullboss a je to vás další videa ze hry Hearts of Iron 4 z modu Great War za Polsko. A v minulé epizodě se nám konečně podařilo se probít přes německou obranu. Takže jsme dobili v podstatě tady tyhle ty územíčka. Tady jsme to dobili v podstatě celý, tady jsme myslím, že stáli u Gdaňsku, ale nejsem si jistý. A dobili jsme tohle sto. A tohle sto měl už být Altreich, neboli původní německé území před expanzí. Teda jako my jsme byli agresoři, ale to je jedno. Německo ještě ani nestačilo začít expandovat. No, a v téhle té epizodě bych chtěl vlákat italské divize, které se tady furt vyloďujou, do pasti u Königsbergu, nebo já tomu můžu říkat Královec, já myslím, že se to v češtině jmenuje Královec, takže tomu můžu říkat Královec. A k tomu využijeme 48 ruských divizí. Takže navalte mi své divize, já věděl, proč je dávám jako loutku. 48. Tak, 48 ruských divizí k tomu využijeme. Uvidíme, jak to půjde, jsem na to zvědavej. Jestli mi to vyjde podle plánu. Ty divize by měly být docela silný, něco jako naše divize. Možná i silnější. Ještě měl 8 jich chybí ještě. A ještě mi chybí dvě. Tak, co teda máme? Máme tady i nějaký motorizovaný. Tyjo, Rusák se to jako Rusák se nezdá, to je armáda, ty vogo aspoň. Jaké má velký ty tu armádu? 9000 lidí v armádě a my máme kolik? Jen jako, ať vím ten rozdíl, jako, jak moc je ten rozdíl velký, jenže abych se tady musel vybrat, ano, třeba tady tak. Kolik má jedna? My máme furt větší ty armády. Takže aspoň že tak, v tom jsme teda lepší o něco. A teď, tady ty nově vzniklé divize hodím takto. Hodím to tady k tomuto generálovi. A udělám to následovně. Teď to musím mít nějak strategicky. A nemůžu jim dát ty nejdůležitější města z logiky věci. To jim bude muset stačit. Tak, teď teda počkám, až se ty jednotky tam dopraví, jo. Tanky na chvilku zmizí, jo, tady odsaď. Jsem zvědavý, jak tohle to vyjde. Měli bychom je tady dávat v pohodě. Oni se tam sem vylodí, jo, ruské a německé divize primárně, si myslím, že se tam potom dostanou i. Toho my využijeme a úplně rozdrtíme. Kam je vyslat tady tyhle ty divize? Kam je vyslat? Tady na ten přístav asi se zvětší tlak, takže já je vyšlu sem. Tady ty vyšlu jenom... Ne, počkej, ještě tady zůstaňte. Sice už tady... A ty jsou docela rychlí, ti Rusáci už jsou tady. To je hodně rychlí. A já jsem ještě plánoval nějakou velkou námořní bitvu, kde bychom se mohli zbavit už většiny nepřátelské flotily, protože jako naše flotila, na to, že jsme Poláci, jedna věc, což by měla být docela slabá země na flotilu, a na to, že ta flotila vzniká zhruba 5 let, tyvo, já už to nechci, ať mi dají pokoj. Mně teď klesá manpower, to je další věc. Prostě na to, že to budujeme teprve 5 let, nebo nějak tak možná i míň tu flotilu budujeme. Teď si nejsem přesně jistý, jak dlouho ji budujeme. Zase to dáme do jedné. Tak na to, že ji budujeme tak krátko, tak jsme na tom sakra dobře, jako. Jsem čekal, že na to budeme o dost hůř a byli jsme schopni drtit, jako fakt hodně drtit, italskou flotilu, kde jsme potápili velké bitevní lodě. Stají s tím, co máme, kde nemáme ani žádnou těžkou loď pořádnou, tady máme spíš také lehčí lodě. Wall Street, a je to tu. A je to tu. Krize začala. Projeví se to i nějak jako na ekonomice všech států, že začala krize. Ani náhodou, tak to dobrý. Možná se to ale ještě bude rozrůstat, počkat, nebude to třeba tady, v Americe se to rozroste jako první. Ne, nic. Nic, tak v pohodě. Tak to je fajn. Že se nic neděje. Teď přemýšlím teda co a jak. Tady tak, to asi vemu. Tady začíná, já nemám konvoje, já jo, vlastně. Tak se budu muset obejít tady bez tohoto, no. Od nikoho jinak to dovážit nemůžu. Tady potápěli, tak dlouho konvoje mi potápěli, až jsme zbyli jenom 3. Což je zásadní chyba. Takže toho bych se chtěl zbavit do budoucna. Protože já jsem teď bez dovozu. Ano, počkat. Teď už jsme teď připraveni, takže já je sem rovnou vpustím.
Výborně, už nám zmizelo i toto. No tak pojďme Itálci. No jo, počkat, tanky. Tanky, rychle tanky. Já jsem zapomněl na to, že bych tady měl mít i nachystaný ty tanky na průraz. Všechno sem. Tak to se jenom vylodili a potom se... A, už jsou tu Němci, výborně, výborně, výborně. Výborně, Němčouři, no jo, to jsou idioti. Už se mi sem hrnou ti dubci. A Italové nejspíš taky, super, super. Jen tak dáno, pojďte všetci. Jsou tady nějaký obrany na zem? Nejsou, výborně. Takže tady se nám bude postupovat hodně dobře. Tady budu pokračovat ve velkých lodích. Ještě někdo? Přijede, nebo už můžu zaútočit Němče? Tohle to pro Němce bude velká rána. Jdem na to. Teď zas toto! Mě jebne, ta moje armáda je v rozkladu! Furt protesty nějaký, no tak teď to nevyhraju. To je v prdeli. Tyve, zrovna teď, když měla přijít ta rozhodující operace, se na mě vykašlo moje divize. Ach jo, postřílet to všecko. Všecko to postřílet. Takže teď budu muset čekat, než mi to zmizí, jo, tak to je super, vážně. Počkat, ale tady se na mě něco děje teď. Mhm, jasně, jasně, takže to tady teď dáme, sem teď nahážem doky všude. To je doky jsou základ teď pro mě. Tady tak, a ještě to nahážu i sem rovnou. A jich byl schopen konkurovat Británii po čase. To by mě mělo teda vyřešit můj problém trošku. A začnu z toho stavět i konvoje. Jenže já teď mám tady tento problém obrovský s tím, jakože... teď toho moc nevymyslím, jako s tou armádou. Mám nevýhody. Division attack minus 25%. Takže tady teď nemůžu nic. Kurňa šopa! Mě teda jako pomohli teď, jako. Zrovna v tu nejhorší chvíli se na mě vyserou. A k tomu další vylodění. Ale to jsem zastavil rychle, tady nemají šanci. Hele, Italové. Ne, už na to zaserou. Já bych už potřeboval, aby se mi to zrušilo, ten mínus z toho. Výborně. Co by to chtělo? Co by to chtělo ještě teď zlepšit? Něco tady? Tady asi úplně ne. Dáme tohle z toho. A teď teda budeme vyčkávat, co se stane a co se nestane. Zatím se to moc neděje, já se potřebuji zbavit tady toho mínusu. Je dlouho to tak jako ještě hodlá býti. Ještě tak dlouho, to snad ne. Je to v pohodě? Ha? Ha? To mi velice pomohlo. Další vylodění, to jsou šílenci. Ne, to jsem čekal tady do toho místa, takže tam mají smůlu. Tam můžu poslat jednu polskou divizi, která to vyřeší bez problému. Tak, teď teda můžu zaútočit, no počkat, jinak. První útočí jou tanky, spustit. A potom útočí zbytek. Uvidíme, jak to vyjde. Vypadá to nadějně. Toto, když jim seberu, tak tady ty divize jsou mrtví. O to mi celou dobu samozřejmě jde. Zničí tady ty divize. A když jsme u toho rovnou, jak jsme na tom s naší armádou, hodně dobře, teda s naší armádou, s naším loďstvem. Už máme 37, počkáme na 40 lodí, aby jsme byli fakt schopni aspoň v počtu konkurovat, když ne jako v kvalitě, ne v kvalitě lodí. V kvalitě lodí jsme schopni konkurovat dobře, ale ne v kvalitě lodí, jak bych to nazval, ve velkých lodí. Máme prostě menší lodě, nejsme schopni vyrábět bitevníky. Sice jeden teď máme ve výrobě jednu větší lodičku, ale to jenom jedna a tu zatím jenom máme v výrobě. Je tady něco nového? Úplně jako ne. Tady taky úplně ne. To taky úplně ne. Já jich potřeboval jako něco. Něco, co by jo, třeba toto. Tak, tady se teda zbavíme za chvilku v královci tady těch divizí a tím obklíčíme spoustu Němců. A tím je hodně oslabíme, ty Němce. To by bylo super, kdyby se povedlo. Tady budu muset chvilku čekat na těch 40 lodí. Další vylodění, už on se stejně ten Ital za chvilku bude vyloděvat zase sem, takže tak. Tady tak, musím tady aspoň jednu divizi nechat, jo, tady byla sebevražda, kdybych útočil ze vším. Oni se tam furt vždycky snaží dostat nějaký další. To nemají ale šanci přece udržet už. Tomu velí tady ten byl asi hodně nabůstěný. A ne, není, má jenom trojkovou, máme sedmičkovou. Ve, už toho nechte, už té obrany stačilo. To není možný, toto už bychom ale měli vyhrát, jako oni tam vždycky, vidíte, oni tam prostě vždycky tam plesknou úplně z ničeho ty divize. To mě tak vysírá. Já vám dám vyhajslíci.
Zase z ničeho. Jo, oni vždycky, když jsme, už to tam skoro je a vždycky úplně plesk. To není možný, toto už nemůžou dávat přece. To už nemůžou uníst na ty divize. Ty jejich divize jsou v troskách. To není možný. Dáme tuhle tu loď. Ano, výborně, tak teď začneme stavět opětovně. Ne, toto fakt ne. To už stavíme. Nebo ne přesně to, ale chci toto teď. Chci se na to vrhnout teď trošku víc tady v tomhle, aby jsme zase mohli dovážet. Jsme tam. Úspěch dokonán. Tyhle ty německé divize jsou odteď mrtvé. Takže teď tady stačí chvilku počkat a oni by měli oni jo, už jim dochází tady zásoby. Za chvilku bychom to měli teda mít vyřešený, takže já už tady jenom vyčkám. Takže super. Měli by se za chvilku rozpadnout. Ty divize. Já možná ještě trošku zatlačím. Tady jenom tak jako trošku. Já prostě se pokusím dostat od toho pobřeží. Tady tak, super. A teď jsme u toho, tak já udělám rovnou i tohleto. Tak. A je vyřešeno. Super, teď jsou odříznutí už úplně. A já je tady asi za chvilku začnu tlačit teda. A tím myslím tady tak tlačit. Tak, skvělý, tady jsme teda trošku pokylili. Tady ty tanky můžou bez problému dál a já to trošku zpomalím ten čas. Abych to jako měl nad tím nějakou kontrolu. Tady nevím, jak to možné, ale tady ty divize nemají problém se zásobováním. Nevím, jestli je to tím, že jsou na vlastním území. Nedokážu to... A jo, už jim to skočilo tady. Tady ty divize už mají taky problém. A stejně to asi záhada, jak to, že jsou schopni se tak dobře zásobovat na území, která ani není jejich. A kam zmizely tanky, jo, tady. To je mi ale fakt záhada, tak já ještě trošku zlikviduju. Ti jsou se schopni držet trošku lépe, tak já se jich prostě budu muset zbavit. Co mě zbývá, takže tady tak. K tomu poslat pěchotu a mělo by být rychlosti vyřešeno. A nebo počkat prostě. A já prostě počkám, nebudu zbytečně plýtvat životy, zrychlím to na 100%. A zrchu vím, tam mělo začít skočit špatné zásobování všem těm divizím, takže teď už jenom počkáme. Teď už jenom teda vyčkáme. Jo, už jim tam skočilo špatné zásobování a teď už se jenom vyčerpají. Takže dobrý, jak to vypadá tady? A už mám 43 lodí, takže to je fajn. Takže, 43 lodí, to bude super. A znovu vyplujeme na moře. Minule jsme nějaký lodě ztratili, ale to nebylo nic, to jako byl jenom prostě takový zpomalení naše. Teď tady už máme zase o něco větší flotilu. A myslím si, že už bychom mohli schopni být porazit italskou flotilu. Německou ne, ta bude moderní, docela si myslím. Bo kolik, jak jsou tady v tomhle s tom Němci? Na doky bychom mohli být lepší, jo, na doky jsme lepší. To Němec nedává, takže já teď doufám, už je tu střed. Ale to... Už zastaví toto, hej, moje armáda prostě se vzdoruje. Lenoši. Ty vogo, oni tady zase operujou tady ty jejich lodě. Teda ponorky, no nejsou lodě, já jsem idiot. Si počkám a potom budeme i hlídat ty jejich. No spíš ty naše konvoje, než ty jejich ty. Co tady máme novýho? Další továrna? Do čeho se kradám? Do čeho? Už vím, co udělám. Mám spoustu zbraní. Investuju do svých spojenců. Investuju pořádně do svých spojenců. Ne, točka, to nechci. Investuju hodně do svých spojenců. Tady. A teď je otázka. 5000 dělostřelectva jim pošlu. 5000 dělostřelectva... Nějaký pořádný zbraně, já jich mám docela hodně těch zbraní, takže já bych se vůbec nemusel bát tady jim něco poslat. Já mám sakra hodně těch zbraní, jako fakt hodně. Pošlu jim tady 23 tisíc tady tohle. To jsou jejich zbraní, takže 23 tisíc. Pošlu jim prostě jednorázovou tady dalších 23 tisíc. Počkat co? Nejsou to náhodou, ne. Takže dalších 23 tisíc. A co tu máme ještě? Nějakých pořádných, jako nějaký ještě pořád, něco ještě pořádného.
Support equipment 5000. A je byli schopni prostě reorganizovat ty divize na něco pořádného, ne jak to mají teď. A ještě třeba klidně i, no to bude stačit prozatím. Myslím, a jo, ještě jim pošlu 5000 aut. A vy jako fakt byli schopni udělat něco se svou armádou, protože to je hrozný. Tak, teď dojde Číňanům obrovská dodávka zbraní. A to samý udělám i s Rusama, jak jsou na tom Rusové. 31 továren. Rusové jsou aspoň schopni dělat nějaký pořádný divize, ne jak Čína. Čína tady má ty šity svoje. Furt to jsou šity nejspíš, jo. Silně pochybuju o tom, že je reorganizovali. Ukáž. Jo, jo, reorganizovali je trošku. To by jim mohlo pomoct, ta dodávka, kterou jsme jim dali. Jo, to jim pomůže, to bude super. A nemáme nic na výzkum. O, výborně, těžký lodě. Tady dáme tohle z toho. Přemýšlím, co ještě. Jinak asi nic tady jako úplně teď nepotřebuju nutně. Tohle z toho bych klidně mohl dát. Co bych mohl dát ještě? Co tady? Nové zbraně, že bych dal, to jsme mohli dát, jo, dáme nové zbraně. Teď teda budeme ještě chvilku vyčkávat, protože ti Němci jako nechcou jít nějak moc dolů s tou organizací. A za chvilku se nám tady postaví dostatečně lodí na to, aby jsme byli schopni... Hele, už mě serete. Nevím, jestli to víjou, ale už mě serou. Tak, a teď uvidíme. O, hned! Hned jsme v bitvě! Úplně z ničeho nic, wow, 12. Takže pojďme, 12 našich lehkých lodí neboli torpédoborců, 4 jejich torpédoborce jako italské, jedna větší německá loď, cruiser, další italský cruiser, 3 ponorky německý, 2 těžké lodě, italský a 5 destroyerů, ukaž, no toto nedopadlo tak dobře zase, jo, co si budeme, tady jsme toho ztratili hodně, ale dostali jsme i ty jejich ty německý ponorky, které nás tady terorizujou. A dostali jsme i italské lodě. A hlavně ty Němci teď dostali trošku ránu, protože já doufám jako v tom, hele, někdo útočí. To je vylodění, aha, to je dobrý nápad. Já doufám v to, že nakonec vyhrajeme na to, že nebudou mít žádné lodě naši nepřátelé. A potom já zvítězím, protože já jsem do toho investoval hodně do těch doků, takže si myslím, že by to mohlo být super. Ty oni furt nejsou schopni nějak se jako moc vyčerpat. Furt se drží, jo, tak já počkám. Výborně, už nemáme ten problém s tou armádou. Aha, proto tak vypadalo tak strašně. Kvůli té slabé armádě naší. To ještě bude trvat moc dlouho, bych mohl bych začít dělat ponorku klidně. A nebo spíš to, ne, to už je moc dlouho. Co tady ještě je? Taky moc dlouho, tady všechno už trvá moc dlouho, dáme to třeba. Takže tady to ještě chvilku bude trvat, než jim to seberu. Takže prozatím můžeme vyčkávat a rozhlížet se, teď toho mají jako hodně těch lodí, teda lodí, divizí. Teď jako tady jsme ale přišli o půlku našich lodí, to nedopadlo moc ideálně, jako co si budem. 4000 tanků, co to, kurňa? Já mám fakt 4000 tanků? Tak to je good. To je good, teď uvidí možná frontový tankový útok, nebudu to zase moc přehánět s mýma tankama, ale mám jich fakt hodně teď. Takže budeme mít spoustu nových tankových divizí, to se hodí vždycky. Ty věci se prostě nechcou vzdát. Tady ti budou bojovat prostě do poslední chvíle. Jim to vůbec neleze dolů, to zásobování. Ale jako vůbec. Bych to mohl si vyřídit tady s Turkama ještě, jako když jsme u toho. Jak mohl nabrat spojence Řecko, kdybych teď napadl Turecko. Výborně, nové doky, a ty bychom teda měli začít produkovat zase zpátky tohle to. Výborně, takže do čeho budu investovat, tady do toho, do light cruisera, protože to pro mě bude základní věc. Toto jenom tak dám narychlo sem, no to jsem nechtěl úplně, ale OK. To dám sem, a to tam dám taky. V roku 1931 budeme mít těžkou loď, která by nám hodně mohla pomoci v boji, takže uvidíme. Tyhle tady ty už měl serou, oni prostě nechcou jít dolů, tady ti zmetci. Oni nemají ani vybavení nic, tady ty divize jsou prostě dead. Jak je vůbec na tom Hitler s Manpowerem? Těžko říct.
134 až 261 má a už musel zvednout tady na tento, takže to je fajn. Zjevně na tom hodně špatně. Tady tam zbývám teda, tve, furt ne? Co tam sakra, co to sakra je? Jako já jsem možná vlákal tady do pasti, ale toto bude trvat dlouho, než vše jako zničíme. Jak to tady vypadá? Nic moc. No počkáme a uvidíme, jak se říká. Naštěstí teď ve velkým fakt stavíme tady tyhle ty, takže ználoctvo je brzo dostaneme. Teda věřím alespoň, že ználoctvo je brzo dostaneme. Výborně. Další, tady ta těžká loď a už jdu na poslední. Jo, už jdu na poslední. Aha, já už jsem na té poslední. Výborně, tak ji máme do výroby potom hned. Co tu ještě máme? Gdaňsklás, to bych taky mohl. A ne, to už děláme, Gdaňsklás. Gdaňsklás už asi dělám. Ponorky bych mohl dělat. A jinak jsme tady už docela dobře na tom. Letadlovky neplánuju, když by se mi hodili. Já ani vlastně nevím, jestli můžu potom udělat. Já nemůžu udělat bombardéry na to. Na lodě, tak a jo, můžu, dobrý. Můžu udělat, ale tady tyhle ty nebohužel. No, tak to je na nic, to je na nic docela letadlovka. Dáme tohle to teď. Airships. Neboli vzducholoď. Prostě nechci vzdát. Já je možná, hele, já je nechám trošku. Já je nechám trošku, oni nechcou. No tak tady prostě budeme vyčkávat teď nějakou dobu, protože já teď nebudu schopný udělat nějaký útok pořádnej. Tady jako furt nekonkurou jak na moři, tak ve vzduchu, tak na zemi, jo, takže tady nemůžu zatím nic toho moc vymýšlet. Budu spolíhat na to, že až zničím tady ty divize, tak se tam Ital pokusí vylodit znova a tentokrát mu dám trošku větší prostor k tomu, aby se sem vylodil, protože teď to fakt trvá a dám mu ten prostor možná trošku jinde. Nebo radši ne. I když, ale jo, mohl bych mu dát trošku jinde ten prostor, tady tak, jakože bych to udělal. Protože tady se, já nevím jak to dělají, ale jsou si schopni tady držet. Prostě nechápu tady to. Takže se pokusím už to tady vypnout, tady tohle z toho. Jo, to se nám povede, výborně. Jo, a ještě k tomu zaútočili, takže zase budou oslabenější ještě, takže další útok přijde odsaď. A už to tady teda začnu řešit, tady tenhle ten odpor složitý jejich. Výborně, a teď teda ještě odsaď. Tady to bude asi trošku složitější. A tanky rozdělíme waypool, jedna část půjde sem a druhá část sem. A měli bychom to tady teda mít vyřešený. Jenom ty přestaň útočit a pojď sem. Už to došlo těm Číňanům, ty naše zásoby, nebo ty naše zbraně, protože já bych mohl potom využívat, jako já chci využívat jejich manpower. Oni můžou ty divize sypat z rukávu krásně, což já si nemůžu dovolit. Bohužel. Když to se tak hodilo, tady ty věci všechny. Jenže já nemůžu. Všechno moc dlouho ještě. Co bych mohl dát? Dáme vysílačky třeba. Ty myslím, že využívají naše tanky. O! To mě zaujalo tady ta věc, takže o to se pokusím. Proč jste zde? Teď se mi to trošku rozpadlo. Jak to udělat? Počkat, tady udělám asi úplně novýho člověka. Tady těm rusákům. Počkej, já jsem idiot, no to je jedno. Tady tak. Budeme muset někoho úplně fakt novýho udělat. Sem nikoho nechcu, sem chcu. Tady tak, třeba tebe. A to by mělo teda vyřešit zase náš problém. A teď je otázka, jak to já udělám. Jak to teda já udělám. Jako mám plán, já mám pocit, že se drželi tak dlouho kvůli tomu, že byli na svém území, jako kdyby, které předtím ztratili, takže toho bych se chtěl vyvarovat tentokrát, takže půjdu jenom tady tak. Hele tě, zmetky. Vím, že to moc nevymysleli, já tady zrovna přesouvám docela dost velkou armádu, jako. To jako fakt moc nevymysleli.
Takže teď, tady tyhle ty vyšlu, co já vím, to je jedno, kam je vyšlu, třeba sem. Tady tak, super. A teď jenom počkáme na Itala, kdy se vylodí. Kdy mi skočí do té mé pasti. Tam pošlu i tady tyhle ty tanky, tam dostanu. A teď už jenom vyčkávat. Už máme konvoje, super. A už jsme skoro dodělali i moji flotilu zpátky na původní velikost, to potěší. To určitě potěší. Za to jsem hodně, hodně rád. Výborně, co je tady tohle to vůbec? Anti-air obrana, aha, OK. Co dát dál? Tohle jsme mohli, Blitzkrieg. Dáme Blitzkrieg. Jestli někde bojuje zase. Kde? Netuším, to je jedno, ale já bych potřeboval, aby se mi vylodili sem, jako. Tady mají volno. A zase nemám co dělat, OK, tak se vrhneme na ponorky už. Už máme v podstatě, ne, na to battleshipu jsem chtěl ještě začít připravovat. Do naší hlavní flotily a potom už se teda vrhnu na ponorky. Počkat, teď na jaký? Asi tady 390, 210, 310. Na toto. Tak a tady ti půjdou třeba, co já vím, třeba sem. A ti budou mít teda potom za úkol torpédovat jejich konvoje. Zase špatně, hele, ale teď se vylodijou. Teď se vylodili i pro mě z žádného důvodu zde. Tak z toho se hned zbavím. A hurá zpátky. Tak, teď tady teda budu vyčkávat. Uvidím, jak tady na to zareaguje Ital, že se mu tady konečně něco podařilo. Bude tam stát a nepošle tam ani jednu divizi. Ježíš, protiútok Němče, aha, tak. Nevím, jestli Němec to zahájil zrovna v dobré době, protože teď chce vyslat nějaké divize asi sem, to tak vypadá. Tady ho jako bez problému odrazím Němčoura, tam nemám problém. Dáme nový letadílko. Další vylodění, jo, další vylodění. Čekám, jako když se Němec začne přesouvat velké divize, jako teď sice zahájil útok zde, ale to nebrání tomu, jako aby sem přivalili co nejvíc německý divize, jako. To je docela ubohé. Nové tanky? Samozřejmě, že nové tanky. Super, takže teď už máme i nové tanky. Teď už jsou bez šance naše nepřátelé a mám krásně 24 divizí. A jako přijde teda nějaké a já... Oj, toto není dobré. To nevím, jak se ani stalo toto. Zabraňte tomu, okamžitě. Výborně, dělejte. Musíme přesunout tanky, bohužel. Kámo. Vidím dobré místo. Přesunu tam teda tanky. Sem se mi teda teď dostane Ital, to je super. Tady to nemá šanci prorazit, to jsem si jistý. Tady máme moc velkou obranu zase. Tak, teď mám teda tankové divize, které pošlu všechny sem a zastavím tak jejich útok. Které je kurňa agresivní a ještě se mi tady zase vylodili tady ti šašci. Už mě serete. Ital tomu nerozumí, že tady prostě nemá šanci. Dobře, už stopněte tento útok. A docela mě překvapil Němec, že ještě je schopný jako něco proti mě tady zahájit. Mám, začíná mi trošku strach z toho Itala tady. Přemýšlím o převelení tanků jinam. Jen mám otázku, jaký jsou ztráty. Oni ztratili 4 miliony a já 500 000. Dobře, nevadí. Stane se. To jsou ty ztráty o dost horší. Já to teď přepošlu zpátky. Doufám, že nás nezatlačí moc. To teda pošlu sem a zkusím se zbavit tady těch italských divizí, ať tady ty Rusy můžu poslat na záchranu tady té fronty. Tak, je na čase zaútočit pořádným útokem. Oni mě odrazí, jo, to není možný. Vyšleme tam ještě rychlé divize. Klidně tam můžu vyslat ještě tady tak a ještě tady tak. S tím není žádný problém vůbec. Tam to zase bude hlídat Němec, že, jako poslední. Samo. Samozřejmě. Jako docela schopnej odrazit tankovej útok.
Počkej, když jsme už teď u toho, tak já už tady nebudu jako dělat žádný šaškárny. Je na čase tady začít bránit pořádně. Tam by to tady mělo vít, tyva, to vypadá zle. Jako tlačí jo u mě. Co se stalo? Druhá Španělská republika? Komunisti. To je blbé. Ty oni mě odrazili moje tank... Oni mě odrazili můj tankový útok. Co tam mají za... Co tam je jako za novinky? Jako nic? Tak jako co tady se šaškujou? No to je blbé, ale... Já to můžu udělat lehce jinak. Ty ve mě toto děsí čím dál víc tady ty jejich útoky. Jak to teda vymyslet? Tady určitě zaútočím ještě, tady není žádný problém, proč ne? Teď to udělám takto, už jsem to vymyslel. Jsem geniální, prostě genius. Tady tak, oni se budou teď chtít vrátit k přístavům a to já jim nedovolím. A jednoduše to tady tak zaberu. Easy! Teď jsme tady obklíčili spoustu italských divizí. Sice to nebyli Němci, ale Italové taky dobrý. Jak jsou na tom Italové s divizema? Špatně a se ztrátama taky. Italové nemají takový manpower jako Němci. Když se na to podívám, jak jsou na tom, už museli taky zvedat, ne? Ne, ti furt jdou tady... Dobře, mají velký manpower jako Vado. To mě děsí. Proč mají tak velký manpower Italiáni? Nikdo neví. Nenechápu, jak vždycky tady tyhle jednotky můžou mít zásobování. Teď jsou úplně na sračky a tam druhá půlka má perfektní zásobování. Mě by zajímalo, od koho mají to zásobování. Jo, tady jsem úplně rozdrtil, ale tady mají geniální zásobování. Teď je tady ale rozdrtím už. Tady to je plně bez šance. Počkej, ale ti Číňani tady musí zůstat. Další vylodění, že je to furt baví. Tak, ty tady tak, ty tanky začínají být velice neefektivní z nějakého pro mě záhadného důvodu teď. Co na nich tak špatného? Co se s nima stalo, s těma tankama? No bude to tím výcvikem, ty jo, možná asi, jo, to bude tím výcvikem. Na 100%. Kde furt se vyloďujou? Dejte mě pokoj. Já teď budu muset nějak vyšpekulovat útok tady jako, což bude o něco horší. Do toho Německa, než se dostanu, tak to zabere ještě nějakou tu chvíli. Já si rozbiju fakt na manpower ty Němce. O, druhotnej úder, no jasně, nesměl chybět. Tak hej, to je docela dobrý nápad, počkáme si na jich teď jim tady necháme zase šanci na druhotnej úder. A já tam zase obklíčím potom. Je to tak geniální taktik prostě. Jen tentokrát to udělám zase trošku jinak. Jim nedám tak velké území, jak jsem jim dával předtím. Tanky vyšleme prostě dopryč. Tady není co řešit s těma tankama, ale kde je mám, že jo? Tady. Ne. Kde mám své tanky? Toto? Toto. Oni někde útočí, jo? Tady jsou. Ústup. Tak, perfektní. Už taky přestaňte útočit, není to dobrý nápad. Škodí vám to velice. Tak, teď se tam přesune totiž i Němec zase ve velkým, což mě vyhovuje úplně jako perfektně. Tak, já se jenom potřebuji dostat za obrané... Ty, vy jste idioti, mě přijde. Jenom za obrané linie se potřebuji dostat, výborně. Pojďme, pojďme. No, teď tady toho moc jako nedali, tomu moc. Jo, už tam přesouvají zase své divize, výborně. Takže já ty takticky tam zase přesunu tanky. Jako moc to nehlídaj, co si budem.
Čekal jsem, že to budou hlídat o něco víc. Ale když ne, tak ne. Já doufám, že ti Němci hlavně stají předvedou. Hele, Italové jsem to vysílají teď ve velkým ty divize svoje. Jo, Italové se snažijou. Italové se snažijou hodně. Jo. No jen pojďte Taliáni. Oni udělají tu stejnou chybu zase, no tak já toho využiju, té jejich stejné chyby. A zopakujeme to, co už jsme jednou dělali. A takhle se to prostě pojede pořád dokola, dokud Italovi nedojdou jednotky. No super, takže tyhle jsou v obklíčení. Tak, teď rozpůlit tuhle armádu, část vyslat sem. Rozpůlit tuhle armádu, část vyslat sem. Super. Tak, tady si teď počkám, co na to Itál jako. Uvidíme, a potom tam zase nechám rozšířit, to je geniální plán tohle. Tak to je pohoda teď největší. Takhle si pomaličku teda začnu likvidovat. Jo, oj, nekecej. Nějaká velká italská armáda, prej. Tyve, já jsem to trošku posrál, ale... Dobře, ukončíme toto, dokud to půjde. Ne tanky, ale tady tyhle jsem chtěl označit. Ne, furt jsem je neoznačil z nějakého důvodu. Toto musíme hodně rychle ukončit. Tak, teď, útěk. Všechny tanky útěk, zase. Rychle, zdržovat to. Už se mi tady zase rozrůstají. Tak, super. Hej, toto je ta geniální taktika, prostě jsou idioti úplní. Jako já nevím, jestli vždycky, jako jestli to čekají, že vždycky to potom vyjde, jsou takový jako gambleři jako. No, a teď by to chtělo, co by to teď chtělo? Možná další doky, jestli ještě půjdou postavit někam. Tak by to doky už nechtělo, doky už nemůžem stavět. Dosáhli jsme maxima. Co to znamená? Co teď budeme teda dělat? Zaměříme se na civilní továrny, které dáme všude tady. Tady tak, ať potom máme jako fakt velkou výrobu. Tanky, utečte! A všechny tanky převelím tam jako zase jak byly. A to jest sem. Ty vy jste idioti, to jsou fakt normální idioti, ty tanky. No to je jedno. Takže můžu něco nového vyzkoumat. Tady to bych nechal zatím, ale tady by to vypadalo zajímavěji. A jinak to auto bych taky už potřeboval. A teď mám ještě jednu věc. Jak to vypadá tady? No stavíme to docela poměrně... Jsme u toho. Aha. 52 lodí. Aha. A jedna velká už, pořádná. Jde se na to. Jo, tohle to chci přesně. Pojďme. Za chvíli se strhne zase námořní bitva nejspíš. Teď už máme ale velkou přesilu, budu doufat. Na nic jsme zatím nenarazili. A teď. Co teď? Teď mám vyčkávat zase nějakou dobu zde. Oni tam budou nějakou chvíli vytentovávat ty své divize ještě. Němci tam posílají teď toho trošku více. Jde vidět, že tady nějaký místa oslabili. Ale furt je to takové zlé. Zkusíme tady zautočit. A tím se zbavit tady těch divizí. Oni tam budou vyšlou další zase. Tak, teď ty tanky tady zase budu dělit. Tady jich nechám 6, tady budeme útočit nadále i. Tady to zase udělám takto, super, tady tentokrát je nenechám, tady tak nějak jako projít. Tentokrát to udělám velice strategicky. Tady tak, super. Strategik úplně. Úplně strateg jsem. A tady jsme teda se teď můžeme zbavit docela jednoduše. Tady jako teď přibývají jednotky nepřátelské. To je jako logické. Že se budou chtít prostřílet. To jim nesmíme dovolit, ale.
Ti Italové tady úplně zbytečně ztrácí tolik divizí, sakra, kolik mají už ztráty? Už doma 1,5 milionu a Němci na 4 miliony. Jak to dělají ty? Jak to dělají? Samozřejmě protiútok nesměl chybět. Tak, teď to všechno stáhneme zase zpátky. To jsou úplně volové. Tak, zase tam můžete rozprostřít, jestli chcete. Asi zjevně chcou. Výborně, výborně. Přesně tak to má být. No, hezké. Mě zajímalo, jak dlouho tam ještě Němci budou vysílat ty divize. Já nevěřím, jako, že už můžou mít nějakou silnou ekonomiku ještě. Já tady brutálně vítězím nad něma. Jo, teď se zase jednou pochlapili Italové, no teď je to taky, ale jo, Němci sem taky už něco vysílají, tanky. Němci sem teda vysílají tanky. Si tady počkám opětovně, když to už asi bude zase maximum, co, no, co proti mě asi dají, co? No, vidím, že... Že už nám nelovíjou konvoje, takže změníme taktiku. A to tady na to, že budeme lovit my je. A hned Italové se přišli podívat, takže se podíváme. Jak se Italové na nás přišli podívat? To můžu trošku... Teď jsem jí vyrobil! Teď jsem jí kurva vyrobil tu velkou loď! Co to sakra má být? Tady ale teď jsme na tom o něco hůř jak Italové. O dost hůř, než jenom o něco. O dost hůř, teď jsme dopadli zle. Teď jsme dopadli sakra zle. Kurník, teď nás rozstříleli. Čím to bylo? Se stala chyba? Teď jsme dostali my špatně, teď jsme dopadli my špatně velice, 10 lodí versus 3, to je hodně špatný. Toto se nám úplně nepovedlo, asi se poučili už. Tak, zahájíme tady zase opětovný útok, protože můžem. A zase jim tady obklíčíme tyhle divize, ať sem pošlou další. Tady tak, ty už zůstaň teda tady. Ty tanky jsou tak úžasný, s nima tak se tak skvěle operuje. Tady tak, skvěle. Tak, teď to zase rozdělit. Tady tak. Ty jsou tak marní prostě. Ježíši Maria, ty jsou tak špatní. Další obklíčený divize, jako možná my tady sebrali Polsko, jo, bohužel ta Polsko. My tady se tady potopili dost lodí a hlavně tu moji velkou mě tady potopili, ale na zemi stále vládnu já, takže vůbec se nebojím, že by se mělo něco pokazit, vůbec se nebojím. Teď jenom se pokusím, teď to trošku zrychlíme a já se pokusím je tady zase co nejrychleji vypnout. Tyjo, ten Blitzkrieg funguje úžasně. Tady dopadli zase hodně zle. To jsem hodnej, že vás tam zase pustím, co? Tak, oni se tam teda zase nahrnou všichni, to je klasika už. Kolik jich je? Zase habaděj, takže super. Mě by zajímalo, jak jako ve velkým počtu jim to beru. Oni jsou podle mě schopni si to furt dodělávat, ty divize. Nějakým zázrakem pro mě, jako. Italové prostě ti už nemůžou mít divizi. Jak to vypadá s tou Čínou, když jsem jim poslal teď ty zbraně? Už docela uběhl čas, už by se to mohlo nějak projevit. Mé zbraně. Ej, tak dělají si prdel. Co tam dělají s těma svýma zbraněma? Cvičí vůbec nějaký divize? To asi pošlu radši Rusům. Čína to je katastrofa. Tady to tady vypadá jak? Vypadá to na další útok hlavně. Ale až příští epizodu bych řekl. Ne, he, výborně, vysílají sem furt další a další, perfektní, perfektní, jen tak dál. Jen ať si sem vyšlou zase co nejvíc divizí, já tě potom jednoduše zase můžu vypnout. No ale jako Němec mě děsí tady, no to je jedno, co nadělám. Já doufám, že to všechno začne převolovat co nejrychleji sem. Ty vogo, co dělají? Teď tady toho docela dost a dokonce dělají i sem tam nějaký protiútoček. Ale to není stejně k ničemu. Tak, já jenom narychle ještě obklíčím tady tuhle tu armádu. To už mám nacvičený tohle to absolutně, tady to už je prostě strojově. Tady tak, toto rozdělit, jedna část půjde sem. Druhá část půjde sem, tu ještě rozpůlím a hodím sem. To jsme vyřešili, toto rozpůlím, hodím to sem.
Tak toto hodím sem a já si myslím, že jsme tady mohli ukončit. Já jsem rád za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.